No a my dáme ještě další mač, no zkusíme štěstí znovu. Zkusíme ještě štěstí. Budeme takzvaně štěstíčku naproti. A viděl bych to tak na poslední dva zápasy a pak se půjdu chvíli natáhnout to. To víte, že to je, člověk přišel z práce, no. Tak, a jdeme na to chat. No a chaté, jestli někdo sledujete, Checkout se, tak nezapomeňte, že dneska Checkout bude mít special streameček, kdy slaví 8 let na Twitchi, tyhle. Takže já za chvíli i z toho důvodu budu končit, protože se to chci pustit, i když u toho asi usnu, jako jo. Ale podívám se. Jděte do píči se switchpickama, ty vole, předtím mi tady switchpicknul, kdo mi vole. Vy čuráci, vy jste mi zabanoval. Dobře, jak chcete? Jak chcete? Jak chcete? To si píše, či Cloud je. A jsem ho právě začal nedávno, vole, podporovat, sleduju ho dlouho, vole, tak jsem si řekl, že je tak nějak asi na čase začít taky trošičku, vole, vyjádřit to, že mě jeho content baví nějakou podporou, takže teď je to asi už půl roku, co ho předplácem, no. Ale mě právě ty reakce baví neskutečně, vole, jako ty piče, vole, vždycky za prvý je to na jakou dobu a prostě on jako nemluví blbě, vole, nebo aspoň podle mě, vole, jako za mě nemluví ten frajer špatně, prostě neříkám, že vždycky ve všem má úplně pravdu. Ale jinak jako tak nějak ví, o čem mluví, vole, takže teď se vem teďka, když dělali ten recast, vole, u Dušana, že jo, u Duklocka. Tak ty vole, na to, že jindy tam má Duklock hosta, vole, já nevím, 2 hodiny, dejme tomu, vole. Tak teďka prostě ty piče, vole, 5hodinový stream, že jo. Když se poštěstí, tak protože stejně jako jsem to měl udělaný, samozřejmě i já tady, když jsem měl giveaway, tak bude mít nějaký giveaway s tím, že teda jako samozřejmě sabíci mají trošku větší šanci na výhru, no tak když se poštěstí, tak třeba ty vole i budu mít nějakou výhru. Jsem zdravý, co všechno bude mít jako za giveaway. Tak oni to mají trošku jiný, že když mají veškerý sponsoring a podobně, ale jo, líbilo by se mi mít se jako oni na jednu stranu. Jenomže ty vole, Checkout je na jednu stranu překážka, že jo, ten zabral 2 pozice naraz, ty vole, nejhoršího hráče, vole, na CZSK scéně.
No a potom ještě ty vole, samozřejmě vole, reakční kanál, že jo, CZSK scéně. Jo, tak jako to je jasný, že jo. Co má Izrael vůbec do pičoviny, ty vole? Já jsem za Izrael, snad nehrál. Co hraješ je mega shit. Ale mě s tím baví hrát. Já jsem měl tak několik venů. To bylo super tohle. Já nevím, mě přišlo právě, že celkem jako ty vole se dá taky ty vole ono skillit jako svině ten Varus. Že potom jako dokáže být taky extrémní hrozbou, ono v té kombinaci je R-ko, potom mám dojem, že to dávám R-ko, jakoby R-ko, E-čko. Jo, R-ko, E-čko, V-čko, Q-čko, v podstatě jedu to zpátky a jako to dá hrozný kombo. Proč jich nechytil? No a teď to jmenuješ kámo. Ty vole, po druhý, blicej.
Toho třetí se jmenu. Blejce. Ne. A kam jsem to střelil? Ty vole. To je další hůz. A se na to fakt radši dneska vysrat už. Jo, v pohodě. Říkám, já jsem stejně mrtvej, vole, a se půjdu natáhnout. Začínám být fakt hotový. Ale má cenu jakoby to přetahovat, vole, akorát hraju na piču. Píči, ona použila. No, tak tohle to je další hotová hra. Hlavní věci, aby jsme se... Jeď ty vole, tady... To dám mluvit. Is
tomu si musím dát je. To ukončíme, nebo budou dál pro zbytečně prodlužovat. No přesně tak, to jako tenhle tým, nebo takhle tahle hra prostě nemá cenu vůbec dál hrát. Zbytečně oddalujeme stejně to, co přijde. No, tak jako znám pár postav, že jo, ale nejsem úplně třeba jako zvyklý třeba na toho Varusa, že jo. Nejvíc hraju Jinxku Ashku, to jsou postavy, které mám nejvíc nahraný na topu, potom Nasus a Renekton. Jmenuje se tak, že jo. A to je jediný, co mám nasraný. Jo, nasraný, vole, já jsem debil. Jediný, co mám nahraný. Bože, vole. Tak ale zbytečně. Už nám prodvali skoro všechno a my to budeme prodlužovat. Time.
turret lost. The enemy team has slain the dragon. You have been slain. Asi bych měl jít spát, vole. Oh, no, to bude rychle. Tak to bych musel dělat něco i já, že jo, taky hraju hovno. Taky jsem tuhle hru nezahrál nic moc. Spíš vůbec. No, už to vzdejte, prosím vás. Ty vole, jaký čurák. No ne. To si. Hele, chat, mějte se, já se jdu natáhnout a večer možná dáme nějaký streamec ještě. Proto se mějte, hele. Čau, čau. Určitě, budu rád, když zase přijdeš. Zatím, hele, čete, čau, čau.